Místo kostýmů pohádkových postav, kostýmy z akčních filmů, sci-fi nebo čistá lidová tvořivost. Tak vypadal sobotní karneval dospělých v Kostelci nad Orlicí. V podstatě jde o to, že jsme se pobavili, aby to byla taková netradiční akce, aby to nebylo jenom o tom přijít na zábavu, ale je to o tom, že prostě ty lidi si udělají ty masky většinou, některý si ty masky kupují, ale nám jde hlavně o tu, jak se říká, lidovou tvořivost, že si ty masky vyrobějí, dorazí sem. Návštěvníci tak mohli potkat třeba Darth Vadera ze Star Wars, babičku z trilogie Slunce Seno, ale také Freddyho Krugera nebo Supermana. Ha, vidím dívku v nesnázích. Je tady spousta nadějí, spousta krásných masek. Tu nejsou žádné repy. Ako by se to mohlo líbit? Hej, tu nejsou žádné repy. Jsme chtěli jít jako hromadná maska, jsme čtyři, takže čtyř lístek. O půlnoci probíhá vyhlašování nejlepších masek, vybíráme tři nejlepší dívčí masky, tři nejlepší pánské masky a potom tři skupinové masky. Na Kosteleckém koupališti se sešly stovky lidí, které akci pojali především jako recesi. Alespoň na několik hodin se tak dospělí vrátili do dětských let, kdy chodili na karnevaly. Tomáš Jitmánek, RTA, Kostelec nad Orlicí.